a excelentní techniku. Už tam zbývají pouze tři závodnice. Wendy Holdenerová, Frida Hanzlotterová a Michaela Šifrinová. Ty dvě první zmiňované jsou na tom úplně stejně. Náskok proti Petře Vlhové byl pouze 0,17 sekundy. Nicméně vidíme, že i Wendy Holdenerová do toho jde pěkně a naplno a ta jízda je též parádní. To je super jízda, ano. A taky pozorujeme jízdu, která žene lyže dopředu, perfektní timing. Ta lyže je celou dobu pod tlakem, když se podíváte, tak ta lyže pořád zrychluje, pořád je pod tlakem. Ten přichází přihození, které je absolutně rychlé ze strany na stranu a opět je lyže pod tlakem a superově projetá zatím prudká pasáž. Teď Monika je zaváhání těsně po té vlásence. No tohle je dobré. Ale jinak klobouk dolů, člověk se na to rád dívá. 1/10 je ztráta na třetí mezičasu. No tak myslím si, že Petra Vlhová půjde před ní, i když nikdy neříkej nikdy. Ale Vlhová měla superový závěr. Teda. No nakonec Wendy Holdenerová byla o kousíček rychlejší. Takže Švýcarsko, Slovensko, Slovensko, tolik tedy pozice v cíli, ale ještě další dvě závodnice čekají nahoře na startu. No to jsem si myslela, že to už nikdo lépe ten spodek než Petra Vlhová neprojede a podívejme se na to. Otázka, jestli ten údaj o ztrátě na poslední mezičasu byl správný. Trošku oblepená brada.